Vítám vás u tohohle dalšího bloku. Ale teď, tohle je blok o žádným jako na nějaký pláž, do restaurace. Ale tohle je, že jak letíme zpátky domů k nám do Česka a já vám natočím cestu letadlem a takhle a takhle a takhle. Takže činču. Už jsem dojel, ale ne na letiště, ale já jsem dojel do restaurace, že vám ukážu, jaký budou mít jídlo. Já už jsem v restauraci. Já jsem si objednal jako pití, tady ten jahodové smoothie. Je chutná. Schválně, jak by vám chutnalo. A uvidíte ještě jídlo. Tím čau. Tohle je moje jídlo, jenom hranolky, to je všechno. No. Uvidím se v autě. Už jsme tady v letadle. Už jsme přistáli Praze. Tohle je konec videa, dejte 5000 lajků a 5000 odběrů a čau.